Because you know I'm all about that bass, no trouble. Ahoj Pavlínko, a co bylo dneska ve škole, jaké byly známky? Mami, nic, žádné známky nebyly, běž prosím pryč. Pavlíno, je 7:30 a hýbaj na kutě. A proč jako? Je 7:30, Pavlíno, neodmlouvej mi a jdi si lehnout. Vyšalí mě zrak. No body, Pavlíno, co tady děláte světák? Hodila jsi mě tam ty. Jo, tak ještě nebude zkoušet výmluvy. Že děvči, co si tam mají za raka? Tak a vítám vás v dalším dílu Q&A a dneska tady máme vzácné hosta císařovny Marii Terezy s jejím manželem Františkem I. Latrinským. Posaďte se. Takže Marie, jako první otázku vám položím, kdy a kdy jste se narodila a jak jste se spolu seznámili a kdy? No, takže narodila jsem se ve Vídni v roce 1717 a bylo to opravdu nedávno. A tady s mým manželem jsme se setkali, když mi bylo pouhých 6 let a jemu 15 let. Jak kdy vidět, tak očividně v naší lásce věk nehraje žádnou roli. Takže jako druhá otázka se vás zeptám, kolik máte dětí? No, tak to sama nevím. Ale myslím si, že jí bylo 13. No ale, teď proteču mě to. 2 z toho jsou tak císaři. Takže Marie, jaké jste zavedla reformy? No, takže zavedla jsem povinnou školní docházku, vojenské akademie, novou měnu dolary, papírové peníze, tereziánské katastry, no, trestné právo, já už nevím, dost tím chlubením. Tak a teď další otázka na vás, pane Františku. Kde teď momentálně bydlíte? Momentálně bydlím ve Vídni. Stavte se na šniclu. Tak a slyšela jsem, že jste vyhráli taneční soutěž Zlatý střevíček. Nechcete nám ukázat pár kousků? Ale zajisté, pojď můj drahý, pojď. A já dneska vůbec nestídám. Tady máš snídaní a letím do práce. Ahoj a záchodí. Čau. Kde pak ptáčku? Pavlíno, je 6:30, hýbaj na kutě. Pavlíno, je 6:30, hýbaj na kutě. A proč jako má? Je 6:30, nemluvej mi. Můžeš mi vysvětlit, co tady dělá tohle smeták? Hodila jsi mě ho tam ty. Jo, ještě výmluvy nám nebudeš zkoušet, zítra máš zamáchat děvčici, tohle si celkem pokazila. Pavlíno, 6:30, hýbaj na kutě. Proč? Je 6:30, neodmluvej, Pavlíno, jdi si lehnout. Nešálí mě zrak. Dělej mě tam. Pavlíno, je 8:30, hýbaj na kutě. A proč jako? Je 8:00, Pavlíno, neodmluvej mi a jdi si lehnout. No nešálí mě zrak. No podej. Co tady děláte smeták? Pavlíno, je 6:30, hýbaj na kutě. A proč jako? Je 6:30, Pavlíno, neodmluvej mi, jdi si hned lehnout. Pane bože. No nešálí mě zrak, no podej. Já ti pošlu do prdele.
Pavlíno, hýbaj na kutě, už je plus. Hej, ne. Pavlíno, už je půl sebe, hýbaj na kutě. To je kráva. Ale fakt toho nechci. Teď. A koho to zajímá? Teď. Takže má... To je jedno prostě. 3, 2, 1, teď. Takže Marie, jak... Mně už tady bliká baterka, vole. 3, 2, 1, teď. Kači! Teď. Já se musím dívat na toho zajímavého. Hubu drž. Teď. Takže Marie... Jedna. Co to mělo být? Really? Ej, ale A ty otočky tam jsou rychle, tam je. ale já jich tam nevidím úplně celé. A já tam nejsou, že? Teď. Takže Marie... Klapka moc kráté. Ano. Teď. Takže Marie. Asi no. Teď. Teď. Vojtu, drž mě. Teď. Jak to mám říct? Ticho. Řekni, momentálně bydlíme ve Vídni. Teď. Tak a další otázka na vás, pane Františku. Kde teď momentálně bydlíte? Současně bydlím ve Vídni. Kola tě nebudu. Současně bydlím ve Vídni. To čemu to? To je konce. Kači, drž hubu, idem. Hej. Teď. Dělej, vybíj se baterka. No ano, děkuji. A další otázka, ne. A slyšela jsem o tom, že jste vyhráli taneční soutěž za ty střevíček. Nechcete nám... Nechcete Ani víš, že se to teďka natáčí, takže Já si to trénuju. dělej. Jak to si vykotáš? Takže